No tak já jsem slyšel o té nové hře Morkana a přišel jsem si to sem vyzkoušet, vy jste to tady učili, já jsem se to naučil tady, děkuju Ondra, a tak se mě tak chytlo, že jsem se rozhodl koupit si ten nový starter deck. Mm-hmm. Líbí se mi morální dilema, jestli s postavou zaútočit nebo ne. Co máš za balíček sebou? Co jsi přichystal? Tak, abych to neřekl špatně, tak by to měl být Amethyst Ruby. Je to vlastně teda jako popravdě řečeno metadek, ale vlastně jsem ho dneska zkušebně tady chtěl oživit o dvě vlastně lokace, respektive teda jednu, ale ve dvojím provedení, která mi přijde jako hodně dobrá. Možná, že se víc ještě hodí do vlastně ne týhletý kontrolnější verze, ale do té agro verze, ale to se ještě uvidí časem. Nicméně ten balíček je prostě asi to nejlepší, co se aktuálně dá jako hrát, minimálně v těchto těch barvách. Byť samozřejmě to agro je taky hodně dobrý, ale tohle to je prostě aktuálně opravdu jako bych řekl hodně silný. Já jsem si tady koupil ten starter deck s Merlinem a nevím, kdo to je. Tiana. Tak. Tady už ze začátku vidím, že vlastně Merlin, nějaká hlavní jako postava, a Tiana. Ty hlavní dva. Já mám hrozně rád jako magii, a tam vlastně tam jako hlavní představu toho balíčku je Merlin, což je kouzelník. A taky se mi hrozně líbí, že ten balíček jako má v sobě viditelné synergie. Třeba tady je prostě tento, který má resist, což znamená, že neguje damage, snižuje damage o 1. A já na něj můžu dát ten myší brnění, což mu ten resist ještě přidá. Takže chci vidět, jak to dopadne. Já jsem jeden z hlavních faktorů, že když jsem přišel, tak jsem dostal balíček, jeden booster. A z toho mi vedla tahle ta krásná Maleficent Mistress of Evil. A tu tam teda rozhodně chci jako místo něčeho dát, protože jednak se mi líbí obrázky a druhá jako ten text je na ní poměrně drastický. Tenhle balíček se hraje jako v rámci Lorkány úplně stejně jako většina jiných balíčků, ale spousta tady těch bounce karet vám přináší obrovský jakoby zpětně value s tím, co ty ostatní karty provádí. Hodně těch karet si můžete jako zpátky vracet do ruky, znovu vykládat, znovu používat jejich efekty, což ve finále jako je veliká výhoda nejen v té hře, ale i v té pozici na stole. A pak máte prostě karty, které v nevýhodné pozici vás dokážou stabilizovat, což je prepír. Který se dá samozřejmě ještě poměrně efektivně kombinovat třeba v zahráním jako Uršula versus jako Deep Repeer a něco do stolu a podobně. A říkám, teď nově zkouším zahrát ty lokace, protože jak jsme před chvílí si řekli, tak vlastně to může být něco, co jsme nebyli zvyklí hrát. A třeba právě ten Queen Castle je hodně zajímavý proto, že má sedmičkovou defenzi, respektive 7 životů a ani Mauvý ho jakoby z první v podstatě neumí jen tak porazit. A ve chvíli, kdy ta hra bude v nějaký pas pozici, tak pokud do toho castlu v podstatě přidám 1-2 bytosti, tak nejen, že dostávám jakoby zdarma na začátku kola 2 lory, ale vlastně extra karty v té hře jsou ve finále dost rozhodující. No. Šlo to dobře, bylo to, jako funguje to, byl tady teda jeden člověk, co měl jako vyloženě profesionální balíček, ale funguje to, ty synergie se opravdu vyplatily, rozhodně někdy přijdu, mám plánu přijít jako na ten pre-release, protože to vypadá zajímavě, no a uvidím.